ránko. Dobré, dobré ránko, dobré ránko. Na louku jdeme, ano. Země má 0,8. Začnete třít, to jako teďka už dělej. Ne, tady, na bedra. Tak, na bedra, jo? Ono to bude mít své důvody. V této chvíli dejte ruce před sebe a začínáme střídat levá, pravá. Dýchání je stále jemné nosem a střídavě. A je to ještě zajímavější. Jsou to opravdu reálné údery, které stimulují tu lymfu. Jdeme na to. Otočím. Když začnu vlastně, jako proč to všechno tak nějak se událo, nebo děje, jak se děje, tak hlavní důvod je pravděpodobně moje hypokalemická familiární svalová periodická obrna, což je genetické onemocnění, které v České republice máme jako jediná rodina v tomto měřítku, kdy normální člověk zhruba při 8 až 10 tabletách draslíku umírá, dostane hyperkalemii, prostě zastaví se mu srdíčko, draslík se podává i v celách smrti, právě do těch jiných stříkaček, jako to, co ti zastaví srdce. A my díky tomu, že buněčný prostor našeho těla je úplně odlišný, tak potřebujeme, abychom přežili zhruba 120 tablet denně. Takže je to 10 až 12 násobek toho, co běžného člověka zabije, tak my potřebujeme k přežití do dalšího dne. A v tomto vlastně duchu to tělo funguje. Je zajímavé vlastně to pozorovat, jak to člověk to neví, jo? Nerozumíš tomu vůbec, doktor ti řekne, že vlastně je to genetické, je to neměnné, je to celoživotní a že se to nedá změnit. Ve 13 letech to začalo, to znamená, nebylo to od narození, i přestože ta genetika, ten kód genetický tam prostě je zapsán od narození, jak se posledně zjistilo. Ale v těch 13 letech v té pubertě se to vlastně na té hormonální změně, která tam proběhla v tom těle, tak se to začalo takzvaně manifestovat směrem ven a projevilo se to. Projevuje se to vlastně fatálními stavy, kdy to tělo je jako živá mrtvola, to znamená, nefunguje žádný pohyb, nic, vlastně ty nepohneš takhle prstem. Byly to jako nesčetné stavy každý druhý, každý třetí den, v podstatě jako v teenage věku to bylo velmi časté. Než se s tím člověk naučil vlastně jako nějak pracovat, nebýt v podstatě mamky, tak jsem mrtvý jako za velmi krátkou dobu pravděpodobně, protože vlastně v noci, když se probudíš a ocitneš se v tom mrtvém těle, v podstatě, které je nehybné, tak ty si ani nemáš jak zavolat pomoc, protože nesáhneš ani pro telefon, nic prostě jako není jak to vyřešit. Takže jediná možnost byla vlastně jako zapískat, protože ti funguje ti peristaltika, funguje ti vlastně mluvení, funguje ti srdíčko, funguje ti polikání. Ty základní vlastně elementy je zajímavé, že u té nemoci jsou zachovány, ale příčinně pohlavované svalstvo je prostě off, jo, je vlastně vypnuto. To bylo základní vlastně jako problém, který ti nedovoloval žít normálně. To znamená, každý den ses musel hlídat, každý den ses musel vlastně jako ocitat v tom, že se ti nemůže stát, že zapomeneš. Protože když zapomeneš, tak za 6 hodin prostě to tělo jde do paralýzy, za 24 hodin po tobě. A nehladíte se, jo? Cítíte to. Vnitřně první pocit je beznaděj. To je prostě první pocit, který máš, že s tím prostě nemůžeš nic dělat. To je prostě jako i v tom mrtvém těle, že jenom čekáš na to, že kdyby náhodou třeba ta mamka nebo někdo nepřišel, tak vlastně ty jenom čekáš, až to tělo skolabuje úplně totálně a nemůžeš s tím dělat vůbec nic. Jsi prostě jako mysl, která je uvězněna vlastně v těle, které se nemůže hýbat. A potom ta druhá rovina té beznaděje je, že v tom běžném životě se nemůžeš účastnit vlastně věcí, kdy my třeba jako teenagerovi, když to začalo, tak já jsem dělal závodně fotbal, dělal jsem prostě spoustu dalších sportovních aktivit. Můj otec ze mě chtěl mít zápasníka řecko-římského zápasu. Začnu používat jemné rotace, kdy palcová hrana půjde jenom vlivem gravitace na levý trapez. Takže pravá ruka dopadne na levý trapez, levá ruka dopadne na pravý trapez. Žádnou silu nepřidávám. No a v momentě, kdy se to projevilo v těch 13 letech, tak se zhroutilo vlastně úplně vše. Zhroutil se vlastně kompletně celý svět tohoto typu. A to byla ta druhá rovina vlastně té beznaděje, kdy jsi přišel na to, že už nic z toho, co vlastně si jako viděl ty nebo i tvůj taťka, jako prostě co jsi tam jako vysnil, že jeho syn třeba bude,
tak se vlastně nedělo a už věděl, že se nikdy nebude dít. Jo. Že ti lékaři řekli, ano, máte to, ano, pokračuje to, ano, je to ono, je to ta genetická porucha, je to obrna a bude to celý život, bude to neměrné, bude to jenom horší a bude to prostě jako nezvratné. Vaše největší aktivita bude rychlá chůze. A ať už si myslí cokoliv, je lepší být v přírodě a v těle, než pozorovat myšlenky vlastní myslí, která o tom vůbec nic neví. Jenom stále soudí. Kyčle. V tady tomhle pocitu, té beznaděje, odcházíš úplně od sebe a začínáš se chytat prostě věcí, které prostě jako v tom vnějším prostoru vidíš. Jo? Tam pivo, tam cigárko, tam cokoliv, protože tam vevnitř je prázdno, tam je pusto, jo, je tam beznaděj, vlastně nemáš žádný smysl, který by tě táhl něčím nějakou vnitřní motivací, tak prostě začínáš jako dělat blbosti z důvodu toho, že se nemáš rád. A na střídačku. Pravé protáhnu, levé skrčím, levé protáhnu, pravé skrčím. Střídám. Tak se to promítalo z logiky věci do vztahu, které začaly být čím dál tím jako méně smysluplné. Zbortilo se to i se sestrou, i s otcem, přestalo to fungovat ve smyslu vztahu i s tehdejší vlastně manželkou, kdy jsme ještě navíc se snažili, já jsem chtěl, aby další generace neměla tuto chorobu, takže jsem dělal všechno pro to, aby se tak prostě nestalo. Zaplatilo se spoustu výzkumu a řešení, prostě věnovalo se tomu obrovské množství energie, zdraví, času, peněz, prostě všeho. A po 5 letech naprosto všeho neúspěšného, kde se ani nedá vlastně jako slovy popsat, co se tam všechno za hruzy děli, ve smyslu těch různých inputů a IVF a já nevím čeho všeho, prostě byla to fakt jako naprostá schýza. Tak to skolabovalo úplně všechno, to znamená zhroutilo se ti naprosto vše, přestože jsi myslel, že děláš všechno, co můžeš. Já jsem dělal 6 prací, dělal jsem vlastně překlady, dělal jsem tlumočení, obchodní angličtinu, překladal jsem mandatní smlouvy, dělal jsem ve sportovní akademii, připravil jsem kluky v angličtině, vlastně na hostování v zahraničních klubech, dělal jsem učitele i třídního, prostě bylo těch věcí strašně hodně. A dělal jsem to od rána do večera, abych zajistil všechny ty věci, protože to všechno stálo. Peníze pojišťovna ti nedala ani korunu na nic, protože díky tomu, že to nespadá do rámce jako cukrovka, nikdo to nezná, tak prostě ti nikdo na to nedá ani prd. A všechno to bylo vlastně k ničemu. Rozpadl se vztah, a rozpadlo se kompletně zdraví, úplně, takže já jsem začal mít vlastně v tom těle obrovské množství zánětů. Začaly se ty záněty otevírat, takže vlastně se ty abscesy, které se tam vlastně tvořily, tak se otevřely, vytvořily se píštěle. To jsou vlastně otvory na těle, kde je mít nechceš. A do toho já jsem se ještě rozhodl, že abych to jako všechno ještě ubojoval, tak jsem do toho začal sportovat, boxovat. Brutálně do toho stavu, toho těla, v kterém jako teďka jsem ti řekl, že bylo, tak jsem vnesl a dlouhou dobu jsem vlastně chodil boxovat. Takže jsem ještě jako tu dysfunkci rozvíjel, protože jsem myslel, že to všechno víš, jako ubojuju, vybiju. A to tělo jsem ještě jako dodělal tímto způsobem jako do naprosto fatálního stavu. Takže to došlo do bodu, zlomu. Kdy už ti je vlastně jako dojde, že už ti je fakt jako vlastně úplně jedno, jestli tady jsi nebo ne. A to je jako ta rovina, která běžně nastává až, jak se říká, na té smrtelné posteli, kdy vlastně jako ti tak nějak jako dojde spoustu věcí, že by se mohly jako dít jinak. A takzvaně to odevzdáš, že jo, když už víš, že to nastává. No a když se rozhodneš umřít dřív. A to bylo právě to, co se jako na úrovni toho těla dělo, že mi už to bylo jedno. Mi to v ten daný okamžik bylo už fakt jako úplně jedno. Protože se všechny ty roviny vlastně dostaly do bodu, kde už jako si neviděl, vlastně jako nic, neviděl si sebe hlavně. A veškeré ty věci, které si dělal a myslel si, že vlastně jsou ty nejlepší, které můžeš, tak nedávali ani jedna smysl a všechny tě vedly ještě hloub do těch sraček. Pozvolna otevřu oči. Velmi pomalu se vytáhnu nahoru. A já vám pro dnešní ráno děkuji. Ale jelikož ten vesmír je tipný a v daný moment, když takzvaně zpomalíš a odevzdáš to, už to nekontroluješ a nejsi v té rychlosti, nejsi v tom raši, nejsi v tom umělém spěchu, tak si všimneš takzvaně. A to, že ti to ten vesmír třeba dával najevu už dřív několikrát, ale ty si bohužel nevšim, protože jsi ještě spěchal, tak ti to přišel prostě jako zvědomit až v té chvíli těsně před tím, než by k něčemu došlo. A to zvědomění proběhlo formou jednoho člověka, který dělal tehdy a myslím, že je tam stále
šéf trenéra brankářů Baníku Ostrava, který se nořil do ledu. A já jsem tehdy prostě jako byl ve stavu, že bych se neponořil ani do bazénku po sauně vůbec. Já jsem nenáviděl, bytostně jsem nesnašel studenou vodu. Jenomže on o tom mluvil tak klidně, vypadal tak vyrovnaně, působil tak pohodově, všechno to, co vlastně v tom mém těle nebylo, ani mysli, ani projevu, tak jsem viděl v něm. Tak, first group, první skupina, nástup. Kruh oblečený, samozřejmě kolem mě není na co čekat. Ono to chvíli trvalo, než mi to tam jako všechno tak nějak jako zapadlo. A na začátku února, to znamená zhruba měsíc a půl na to, jsem se teda rozhodl, protože to bylo rozhodnutí, že opravdu to půjdu odevzdat, ve smyslu toho, že když tam umřu, tak prostě jsem s tím smířen, stotožně. A šel jsem do Beskyd, do Slatinského vodopádu, v únoru, protikám, všude bylo nasněženo, voda pod vodopádem samozřejmě ve stavu, jak v únoru, jako to tak jako bývá. A ty s naprosto neznalostí jako věcí, s nenávidění, hodným pohledem na studenou vodu, jdeš vstříc tomu, čemu se říká v určitém smyslu smrt. Ona to byla jako smrt, ale smrt ega v určitém podobenství, v kterém tam byla. Ale to já jsem nevěděl ještě. To prostě byla katastrofa, bylo to strašné. Jsem vlezl, to tělo začalo řvát, prostě burácet, jako kdyby si chtěl zbořit půlku Beskyd. Ale poté, co vlastně tam jako se projevila ta obrovská katarze, tak se objevilo opravdu reálné ticho. Poprvé v životě tam nekdákal v té hlavě nikdo. Ta mysl tam prostě nebyla. Nebyl tam nikdo. Tam byl absolutní mír, ticho a klid. A tam jsem poprvé v životě zjistil, že nejsi svá mysl. A pokud zjistíš, že nejsi svá mysl a že vlastně ona s tebou vede nějaký rozhovor, tak je potom otázka, kdo z těch dvou v těch vnitřních rozhovorech jsi ty. A pokud se ztotožňuješ s tou vnější entitou, která tě furt hodnotí, tak zjistíš, že to je ten problém. Že vlastně doma 38 roků tvého života nikdo nebyl. Protože celou dobu si byl v tom vnějším ztotožnění s tím egem, které jenom devastovalo tvůj vlastní vnitřní svět. A protože o něm nic nevědělo a v tom těle ani nebylo, tak mu na tom těle vůbec nezáleželo. A dokázalo ho devastovat dál. A dělalo by to dál. Dokud, nebo pokud by se nestalo to, že se mi to tam v té hlavě prostě celé překolíkovalo. Najednou si přesně věděl, co máš dělat. Jak kdyby se ti prostě vrátilo něco, čemu se říká intuice, důvěra, ten respekt k sobě samému a díky tomu, že my jsme vlastně tehdy se i vztahově vzdálili, tak já jsem měl pro sebe prostor. A to, že mi to ten vesmír nabídl ten prostor, tak jsem ho začal využívat. A 5 až 6 hodin denně jsem si začal, protože v té studené vodě ti začne pracovat dech určitým způsobem. Na tom začátku jsem se samozřejmě jako spoustu lidí dalších seznámil s Wim Hofovou technikou. Tady ta hyperventilační forma, ale ve své podstatě toho, co té krvi způsobuje, tak v mém těle dělala obrovský pruser, obrovský problém, protože já jsem začal mít ty obrny potom zpátky, jenom proto, že jsem se hyperventiloval. Až potom jsem zjistil, že je to tím, že ten kyslík vlastně nejde do buněk, že zůstává v krvi, my ty buňky vlastně potom nereagují slabostí jako u běžného člověka, ale tou obrnou. A na základě toho jsem si zvědomil, že ta obrna může být mojí učitelkou. Že právě díky ní můžu zjišťovat věci, které zdravému člověku jsou nedostupné. A ona mi může ukazovat ty rámce chování, které vedou do dyshomeostáze, nerovnováhy. A taky mi může ukazovat to, kdy se k sobě chovám rovnovážně. A to byla ta chvíle, kdy já jsem se sebou začal pracovat. A najednou těch prášků si potřeboval méně. A za 2-3 měsíce jsem se dostal na rovinu, kdy jsem nebral žádné. Ani jednu. Potom došla vlastně chvíle, kdy jsem i přes noc, což byla věc, která byla nepředstavitelná v naší rodině, že by si na noc ty prášky nevzal. A v určitý okamžik v jeden den, kdy jsem přes ten den už nebral nic, jsem se první noc rozhodl, to byl největší strach, největší průlom vlastně, jakoby pro normálního člověka nepochopitelná věc, pro nás věc, která je prostě v podstatě nemožná, že by si šel spát bez těch léků. Protože automaticky ta vybudovaný strach v té hlavě je, že okamžitě budeš prostě v obrně, okamžitě budeš v paralýze. Ale díky tomu, že už se nebál, už si věřil, důvěřoval si, intuitivně si viděl, že ty věci, co si děláš, tak napomáhají k tomu, aby se tak nestalo, tak jsem se rozhodl, že to prostě jako projdu. Takzvaně, jak se říká, že projdeš tím strachem. No a ten člověk tím prošel, který jsem tím prošel a ráno jsem se zbudil a v té paralýze jsem nebyl. A to bylo první zjištění, že je to možné udělat jinak. No a za 2-3 měsíce potom, co jsem ty prášky přestal brát úplně, se ozvala vlastně doktorka
volala mi, jestli jsem jako náhodou neumřel, že jsem 2 měsíce vlastně pro léky nebyl. Tak jsem mi řekl, že ne, ale že se mi podařilo prostě jako ty léky přestat brát. Což za normální okolnosti není možné, jo? Jenom tak mimochodem. A nejlepší zjištění bylo, že ona říká, aha, jo, tak dobře, drž, mějte se. A hotovo. A tam si zjistil ještě další for, že to je vlastně úplně každému uprdele. Je to má každý úplně na párku. Že to, že se ti podařilo něco, že z nelečitelné choroby vlastně chronického původu, která není možná jako vyléčit z hlediska západní medicíny, protože je genetická a spadá do 2% opravdu nelečitelných genetických chorob, tak ty sdělíš, že vlastně ty prášky nebereš, že vlastně už je nepotřebuješ a je to tomu lékaři vlastně úplně uprdele. Nádech jsme řekli, že způsobuje ve vysokém objemu stres. Proto veškeré techniky hyperventilační vedené, jako je VHM, jako je holotropní dýchání, jako jsou breathworkové techniky, jako je hormonální yoga, špatně pochopené kapalabhati nebo bhastrika, tak jsou vedené vlastně způsobem, který to tělo hormonálně rozbíjí, nikoli uklidňuje, protože vysoký objem vdechovaného vzduchu způsobuje jediné, a to je sekrece stresových hormonů, kortizolu, adrenalinu a noradrenalinu. My tyto hormony budeme taktéž tady produkovat, ale v době, kdy jejich zapotřebí, a to je studená voda. Kde ano, u studené vody a protizánětlivosti stresové hormony hrají jednoznačnou roli v rehabilitaci a přípravě toho organismu na vstup do chladu nebo na odsun nemoci. To jsou dva elementy, kde hyperventilace má svůj smysl a jako šafrán by použita být mohla u člověka, který je na to dechově připraven. Píšťel je jinými slovy otvor do těla, tam, kde ho nechceš, do hloubky třeba 3 až 5 cm, kde ti neustále vytíká hnis a krev a nejde to vlastně zavřít. Na úrovni západní medicíny se to řeší tak, že to podélně rozřízneš, vyhřezneš to celé, znovu to sešiješ a půl roku se čeká, kdy máš samozřejmě jako neschopenku si prostě jako ležák, jestli to prostě vyjde a je to 50 na 50. A s tady tímto, jak jsem vlastně začal lézt do té studené vody, tak se tam, a začal jsem pracovat s tím dechem, tak se tam vlastně začalo dít spoustu zajímavých věcí na úrovni toho, že se ti to překolikovalo v té hlavě, to znamená, ta mysl už tě přestala otravovat, začal si důvěřovat, začal si pracovat na sobě a začalo tě to bavit. A to, že ti to začalo bavit, ti začalo měnit náladu. A já jsem vůbec neměl primární jako akt, že bych soustředil pozornost na tu píštěl, jo. Jenom jsem prostě chodil do těch, úplně jsem ujel na těch vodopádech, tak v určitý okamžik, když jsem si utíral prostě zadek při potřebě velké, tak se tam ta krev najednou neobjevovala. Ona tam nebyla. A tak jsem si říkal, ty byla, tak se to asi zalepilo, jenom ta píštěl a zase to prostě odlepí, že? No ale pak, když jsem si to jako vyfotil, když to zjednoduším, tak ona tam nebyla. A teďka jako si řekneš, jako moment. Věc, která je 5 cm díra do těla, kdy ti vlastně lékaři říkají, že jediné řešení, že ti to rozříznou, vyhřeznou, sešijou, půl roku se čeká, tak tam není. A teď mě to oproti té doktorce jako fakt začalo zajímat. Jak je možné, že se tady ta věc prostě začala jako takto řešit sama a ta tkáň se vyhojila jakože úplně, úplně, to nebylo nic prostě. Začal jsem pracovat s informacema o oxidu dusnatém, který právě je součástí dechových technik, redukovaných technik dýchání, protože u dýchání nejsou 2 plyny, jo, kyslík a CO2, jsou tam 3 plyny, u funkčního dýchání pracují 3 plyny. Ten třetí, za který byla jenom tak mimochodem v 98. udělena za jeho účinky v lidském organismu Nobelova cena, tak se o něm neví téměř vůbec nic a nepracuje se s ním. Přestože i evidence-based medicine říká, že spoustu věcí už prokázaných má oxid dusnatý na starosti v těle, jako je protizánětlivost, jako je řešení kardiovaskulárních problémů, jako je řešení prostě přebytkových aktivit mozku, ADHD, ADD a veškeré ty poruchy pozornosti. Ale doporučení lékařů je, vemte si nějaké pilulky, které obsahují NO, oxid dusnatý. Nikdo ti nedoporučí, využívej oxid dusnatý z paranasálních dutin ze svého vlastního těla, využij oxid dusnatý z epitelové výstelky hladkého svalstva kolem kapiláru při otužování. Nikdo tak to prostě jako to nedělá. Proč? Ať už si každý odpoví sám. Když já 2x nebo 3x udělám toto, tak tady na tom přístroji, kterému se říká oximetr, tak vám změří, že při 2-3 těchto nádeších ta takzvaná saturace, neboli nasycení kyslíkem v té krvi vaší,
je 100%. Průser je, že když je někde 100% a vy tam tlačíte dál, tak se děje už jenom jediná věc, která se v tento moment může dít. Tak z logiky věci se zvýší pouze a jen tlak. Zvýšený tlak v krvi, a teď to je ten prostor těch 125 000 km kapilar, v celém vašem těle se v krvi zvýší tlak. Onen tlak, tu molekulu kyslíku, která je tam nesena proteinem hemoglobinu, takže na ten hemoglobin si představte, že to je vlaček, na ten hemoglobin nasedne molekula kyslíku, ta cestuje po té krvi a v určitý okamžik, vlastně pokud je tam tlak správný, tak se uvolní z té krve, projde vlastně do mezibuněčného prostoru a jde do ty molekuly kyslíku do buněk, kde se stanou součástí takzvaného buněčného dýchání a to buněčné dýchání vytvoří energii, takzvaný adenosin trifosfát ATP, kde vlastně ta energie potom je to, na co fičí to tělo. Jo? To, že vlastně vy jste schopni sportovat, že jste schopni mluvit, že jste schopni dýchat, tak to je vzniká v buňkách. Ta energie vzniká v buňkách na základě práce mitochondrií, které vytvoří energii díky molekulám kyslíku a glukóze. Jo? Glukóza je vlastně jako věc, kterou využíváte ze žrádla. Ta ale vytvoří jenom dvě molekuly ATP, kdežto kyslík jich vytvoří 38. 19krát více energie. Potom je tedy na snadě si uvědomit, jak moc velký vliv má žrádlo na energii a jak moc dýchání. A taky je to dobré si uvědomit ve smyslu toho, že kolikrát denně jím, 3krát, kolikrát denně dýchám, 22 000krát. Vliv těchto dvou činností už jenom z principu opakování a i na té biochemické úrovni je značný ve smyslu toho rozdílu. Tedy je to asi 99:1, jo? Jo, jenom pro vaši představu. On už se potřebuje nadechnout a ta saturka se ani nehla. Ani o procento. Jo? Nic. Jak je možné, teď jako si to jenom osvětlíme, jo? Jak je možné, že on nemůže už dýchat, dokonce se mu teďka zvýšila, protože samozřejmě jak se dodechl, tak okamžitě ona vyletí prostě na kýlču, jo? Jak je možné, že on nemůže dýchat a má tam kurva plnou krev kyslíku? Kde se to bere? Máš tam 100% kyslíku a nemůžeš prostě dýchat. Potřebuješ se nadechnout. Jak je to možné? Ten for je v tom, že for není v kyslíku. Ale základní věc je, že v momentě, kdy ty netrénuješ toleranci na navyšující se CO2, jinými slovy netrénuješ zádrže dechové nebo snižování objemu, tak v té krvi o tom nikdo neví, protože tam žádné CO2 téměř není. Není na to ta krev připravena, není na to zvyklá. A proto v momentě, kdy ty ten dech zadržíš a najednou zvýšíš hladinu CO2 razově, tak ten mozek o tom neví, vůbec nechápe, co to je. A reaguje panicky a okamžitě ti spouští na dechové centrum v době, kdy samozřejmě každý člověk, včetně astmatika, má v těle zásobu na úrovni saturace kyslíku na 5 minut. 5 minut. Každý člověk, než ta saturka reálně v té krvi poklesne, na 27%. 27% je smrtelná dávka vlastně jako toho, kdy už vlastně to tělo nestíhá vůbec nic a ty umíráš. Problém je, že my díky tomu, jak žijeme, tak se stále předýcháváme a tvoříme to kilo. Jinými slovy, to tělo vůbec nezná CO2, toho základního převozníka toho kyslíku, a v momentě, kdy mu tam nějakou hlášku ohledně CO2 dám, tak reaguje panicky a utíká z toho prostoru. Proto my budeme za chvíli pracovat na navyšování KP, což KP, kontrolní pauza, neboli bold score of oxygen advantage, není nic jiného, než navyšování tolerance na vaše CO2 v té krvi, aby to tělo panicky nereagovalo a bylo schopno jemně dýchat i v prostoru, kde za normálních okolností hyperventilovalo, jo, a vypínalo energii. Tak neuvažuj, normálně, bumo. Děk. Vy jste potkali paní, která na nás zvala, že tady lítají nahatý uchylátý bolce. A pokud dýcháš funkčně, tedy nízký objem, nízká rychlost, tak tam najednou utváříš obrovské množství energie na buněčném prostoru, kdy tu energii ale nespaluješ. Že kouzlo není v kyslíku, ale že celé kouzlo vlastně toho, jak ten člověk není schopen vyrobit energii, je v neschopnosti pracovat s vlastní CO2, protože mu někdo navykládal, že CO2 je na hovno. Takže první test, stop! Pozoruju to srdíčko, co dělá. Hraju si s tím. Snížím objem. Snížím rychlost. Uklidním ten dechový vzorec. A pozoruj tu tepovku, jak reaguje. To je ona RSA, respirační sinusová arytmie. Reakce vašeho srdce na vaše dýchání.
To, že vy snižujete obsah a objem toho vdechovaného vzduchu a rychlost, vám dohřívá zároveň krev. To znamená, funguje to jako regulátor termoregulace ve smyslu toho, že jste teďka exponováni chladu, takže je to win-win. Proto to pro své dobro dělejte i ve smyslu zahřátí se. Pokud jsme, jdeme dál. Redukované techniky dýchání, takzvaná biochemie dechu, dává možnost tomu tělu se právě s oním CO2 seznamovat, začne to tělo na něho být tolerantní, přestane reagovat panicky v nějakých nedostatkových formách a jinými slovy se potom v tom pohybu dostává do rámcu, kdy předtím pohyb, který vykonávalo a už ten dechový vzorec reagoval intenzivně, tak najednou zvládá v naprosto klidovém dechu, bez problému tvoří i u toho pohybu nebo řeči tu energii stále v 38 jednotkách ATP, nikoli dvou. Jinými slovy, biochemicky pro únavu není důvod. A tam prostě se děje jednoduchá věc. Pokud zařídíš v tom těle, aby ten přísun toho uhlí byl furt i u toho pohybu, i u té řeči a tím potom i u spánku a furt tam dodáváš, tak ty buňky furt mají na co fičet. A biochemicky není důvod k reakci takzvané únavy a vydrží 18x, 19x více než při hyperventilačním či vysoce stresovém chování na podvědomé úrovni. Jo? Proto je dobré pracovat nejenom na biochemii dechu, tedy na hyperventilaci, ale i na psychosomatice mysli, tedy na vnitřním stresu, který si ta mysl přivozuje svým vlastním vnitřním světem. A tyto dvě věci, když propojíš, tak najednou máš new reality, nová realita sebe sama, která samozřejmě nepřichází za týden, protože to ego se rozhodne, že teďka něco změní a jako všechno bude jinak. Ne, to jsou postupné adaptační procesy, kdy, jak jsem říkal i u mě, to prostě, nebo u spousty lidí, kteří prostě už přišli na to, že není potřeba spěchat, teprve to má být co nejdelší ta doba tady, ne ta krátká jako ten akt, abych se potom zase na sebe mohl vykašlat. Takže jde o to, si to dávat v principu malých kručků, s obrovskými výsledky ve smyslu toho, co se tam potom v tom těle děje. Říká se tomu princip Kaizen. Jo? Malými kručky k obrovským změnám. A to je, u mě to třeba bylo, jak říkám, půl roku. To, co teďka uděláme, je, že vychýlíme to tělo do stavu hyperventilace řádné, kdy tady ta zatáčka doprava vede, tam jak vidíte, jak to tam prosvítá, tak tam nad tím lesem je louka, je to zhruba 200 metrů odsaď, jo? Na té louce se zastavíte a zasypujete. Teď už víte, jak se to dělá. Takže tam si každý dá teďka buď běh, nebo velmi rychlou chůzi, prostě uberte to tělo do toho, v čem to ego existuje normálně na těch horách. Jo? Že tam prostě potřebuje ruba do toho, dýchá jak sentinel, srdce tam valí jak střelené, potí se člověk a vyzkoušíte si to na blbých 200 metrech. Ne na kilometru, na 200 metrech. Jak trvá potom tomu tělu rychle se vrátit do něčeho, čemu se říká rovnováha, to, co jsme tady teďka zkoušeli v těch jemných podmínkách, tak jak to potom vlastně funguje tomu tělu, když zasypujete šestkrát z toho ad absurdum stavu, v kterém se bude nacházet. Každý dle vlastního nastavení, ale zkuste si to. Jo? To není o tom, že máte být nějací nebo nemáte. Prostě zkuste si vychýlit to tělo do toho ega, úplně normálně, tak jak to běžně jako člověk dělá. A komu to tělo nestihlo sepnout na těch prvních šest a potřebuje samozřejmě ještě bomby, tak zopakujete ještě jednou tu šestku. Ještě jednou to sypování. Šest ven a nízký objem. Mě zajímalo to, že to otužování a ta práce s tím dechem způsobila, že se ta tkáň do hloubky těla vyhojila na to úrovni nejenom té píštěle, ale v tom těle jako celku. A tam ti došlo, že pokud ty s tím tělem začínáš pracovat jako holisticky, celkově, začínáš uvažovat, že ta krev, která má 125 000 km kapilár v těle, má nějaké vlastnosti, má nějaký tlak, při určitých vlastnostech dodává nebo nedodává ten kyslík do těch tkání, do těch buněk a
tu tkáň buď rehabilituje, anebo destruuje, díky tomu, jakým způsobem se o ní staráš, tak ti potom dojde, že toto chování mění pravidla hry na úrovni celého těla. A to tělo se léčí jako celé. Takže v tomto momentě budeme kontrahovat vaši slezinu. Slezina neboli zásobník vaší krve, 80% hemoglobinem obohacené krve oproti 40%, které máte v krevním oběhu. Jinými slovy, pokud dostanu tuto krev do krevního oběhu, tak navýším hematokrit, tedy aktivní podíl vaší krve. K čemu to slouží? Je prosté. Spousta lidí je anemických, chudokrevných, má únavové syndromy, prostě jednoduše není schopno produkovat dostatečné množství kyslíku, ať už z důvodu, které jsme si už řekli dole, nebo právě z důvodu nižšího podílu aktivní krve. Slezina dopomáhá k tomu, aby ta krev se obohatila a navyšuje u mužů z těch 40% ten podíl až na 50 a u žen z 34 na 42. V tomto kontextu se vlastně v tom těle začnou dít věci, které tě prostě zaujmou jenom díky tomu, že to tělo se začne měnit pod tvými vlastními rukami. Tvou vlastní zásluhou. A v momentě, kdy se tak začne dít, tak najednou ti dojde, že to neudělala žádná super potravina, nebo zelený ječmen, nebo nějaká věc venčí, ale že jsi to udělal ty. A pokud ti tady toto dojde, tak ti začne obrovským způsobem vzrůstat sebeúcta, sebeláska, ten self-respect a prostě začneš se mít rád. Vrátíš se prostě zpátky a ta egoistická mysl, která byla odpojená, se najednou propojí zpátky s tím tělem. Vznikne místo konfliktu one energy a kooperace, symbioza, propojení a v tady tom začneš fungovat i směrem navenek. Jinými slovy, i v těch vztazích se to začne měnit a já jsem třeba, jak bychom se bavili, neměl mít dítě. Nebyl jsem toho vlastně ani schopen s přírodní cestou. Můj spermiogram, když jsem na něm tehdy byl, tak vlastně neodpovídal tomu, že bych přírodní cestou kdy vůbec mohl mít dítě, protože ani morfologicky ty spermie nebyly na to vlastně jako jak to říct, koncipovány tak, aby se tak událo přírodní cestou. Proto se to dělo tou IVF formou a neudálo se, nepodařilo se nikdy. No a po půl roce vlastně těch změn, o kterých jsme se tady bavili, tak nejenom, že se mi krev vlastně spravila na úroveň 15-letého kluka, kdy si vlastně z laboratoře volali, jestli je to moje krev, že vlastně to není krev chlapa, který vlastně to tam před půl rokem vlastně nechával a že za půl roku není možné ty markery změnit v tady tomhle měřítku a že to není krev 40-letého chlapa, ale 15-letého kluka. Ale i ten spermiogram, kdy jsem si ho nechal udělat po tom půl roce znovu, tak vlastně vykazoval, že už říkali, že dlouho neviděli prostě jako tak zdravou prostě míru prostě kluku v tom vzorku. No a důsledkem a důkazem vlastně toho je v současné době Julinka, naše roka půl stará dcerka s partnerkou, s Peťkou, s kterou vlastně ten projekt Pět pilířů zdraví tak nějak bereme a děláme. Moje jméno je Rostislav Václavek, Rostě. Jsem zakladatelem holistického přístupu k sobě projektu Pěti pilířů zdraví, což je jednoduché propojení těch pěti pilířů zdraví, jako je první pilíř funkční dýchání, což jenom pro představu je práce s dechem na úrovni změny kvality dechového vzorce. Stal jsem se postupně master instruktorem dechových škol Oxygen Advantage a Buteyko. Oxygen Advantage, dechová škola pro sportovce, lidi aktivní, atlety, horolezce, běžce a další, kteří se aktivně chtějí podílet na svém zdraví. A dechová škola Buteyko je pro lidi astmatické, alergické, lidi dušné, neurologicky zasažené úzkostmi, depresemi, panickými ataky a tak dále. No a na základě tady této práce s dechem se postupně rozvinul i můj vlastní systém rozdýchání. ROS jsou první tři písmena mého jména, rozdýchání je krásné slovo a ROS jsou první tři písmena základních aspektů té metodiky těch dechových fúzí, které jsem založil, a to je respirace, ohmování a snížení saturace. To je tedy první pilíř, který zastřešuje těch dalších čtyři, s kterýma kooperuje, přičemž druhý pilíř je práce s chladem, s chladovou terapií na vzduchu i ve vodě, kde se ve vodě i na vzduchu používají určité dechové techniky, tak aby to tělo bylo v bezpečí exponováno tomu chladu a rozumělo tomu, co mu děláte. Třetí pilíř je mentální pohoda,
znamená práce na úrovni kultivace vlastní mysli, zase prostřednictvím práce nejenom na psychosomatické rovině oné mysli a zpracování svého ega, ale taky dopomocí právě i dechových technik a práce s pozorností na dech a tím i změně stavu oné mysli. A čtvrtý pilíř je fyzické zdraví, práce a propojení pohybu a dechu. Založil jsem systém fasciální či, který krásným způsobem nikoli v tlaku, ale v tahu propojuje kooperaci právě dechu a pohybu tak, aby to tělo na úrovni fasciální sítě, která propojuje kosti, svaly i orgány jako jediná v těle, to tělo pochopilo a uchopilo, co se s ním děje. A pátý a poslední pilíř je vyváženost ve stravě a v příjmu všeobecně ve smyslu základních elementů, jako je střídmost, jednoduchost, sezónnost, lokálnost, pestrost, ale taky chvíli, když tomu tělu nějakým způsobem dodávám, který má dostatek, a chvíli, kdy má nedostatek. To znamená, pracujeme s pustováním, ale ne na základě nějakých jenom nakopnutí takzvaně, ale pracujeme s pustováním ve smyslu hormonálního přenastavení těla, aby to uchopilo jako celek a ta mentální popelnice, ten jojo efekt si odešel a ten člověk už si vlastně vážil sebe sama, nikoli vážil se. Takže to je možnost, jak to udělat jinak. V tomto konceptu a principu pracujeme i s partnerkou, která se mi stala partnerkou nejen v životě s Peťkou, ale i právě v onom projektu. No a naším dítětem fyzickým je Julinka a naším dítětem projektovým je tady tato kniha Změň svůj dech a začnou se dít věci, která v prvním týdnu před prodeje zbořila vlastně rekordy největšího nakladatelství Albatros v České republice.